vás hezky pěkně vítám v dalším novém roce a začneme vlastně takovou mojí odpovědí na dotaz, který jsem teď zaregistroval u jednoho z posledních videí, kde bylo napsané, že vlastně v podstatě už by to chtělo nějaký liky, že ty improvizace už je hodně navíc, že se to opakuje, že už je to nuda. Tak upřímně řečeno, na tom můžu říct jedině to, že ten dotaz nechápu, protože jestli se něco v improvizaci opakuje, tak je to především hlavně věcí toho, kdo tu improvizaci hraje. A jestliže já jsem vám dal nějaký materiál k dispozici pro improvizaci na daný podklad, tak jestliže se to tomu dotyčnímu zdá, že se to opakuje, tak se opakuje především on. Já si myslím, že tahle cesta je pořád lepší, než se učit nějaký liky od někoho a ty přehrávat kolikrát i do míst, kde se vůbec nehodějí. Není to moc o... Můj názor je, že to není moc o hudbě, ale že to je o přehrávání nějakých jakoby naučených postupů a vlastně pak člověk ani neví pořádně, co vůbec dělá. Nicméně, samozřejmě já jsem se ve svém životě taky naučil spousta liků od druhých. To je pravda, to zase nemůžu takhle říct. Takže jsem se rozhodl, že vám nějaký svůj lik, dejme tomu, vymyslím. A nezůstanu jenom u toho, abyste se to po mně naučili, ale vysvětlím vám třeba na tom vůbec, jak s tím pracovat a jak vlastně to dostat pod kůži a vytěžit z toho maximum, protože naučit se nějaký lik to neznamená jenom, já nevím, 10x, 20x si ho přehrát, nějakým způsobem ho zahrát a jít od toho, jo. To prostě povíme si, co se s tím dá všechno udělat. Takže, ten lik, který jsem vám slíbil, vypadá takto. Když si to zahráme pomalu. Je to vlastně, základ je nejklasičtější prstoklad pentatoniky a hrajeme. Tady je přidaný bluton, jo, S. Obsahuje základní pentatonika A. Tady je Gčko, to taky máme v základní pentatonice. A teďko. Co to je za tón? Je to tón Fis. Což je v A. Sexta. To nám vlastně dělá, ne sextu, ale vlastně nám z toho dělá jakoby 13. Akord A13. Tady zase Dčko, to tam máme. A teď budeme mít vlastně chromatický sestup. A končíme na A na tónice. Celý v pomalém tempu. Když jste se mě ptali, proč tam jsou ty půltóny, tak vám v první řadě řeknu, nezabývejte se příliš až tak teorií, nepřikládejte jí větší váhu, než má. Ty půltóny tam samozřejmě svoje teoretické vysvětlení mají, ale především jediný a důležitý je to, jak to zní a jestli to tam je pěkný. Jinak ty půltóny je zase blutón S. Tenhle ten tón tam patří do té pentatoniky. A co tenhle ten tón?
Durová tercie v Ačku, jo? Takže vlastně už jsme si několikrát říkali, že v blues můžeme do durového akordu použít jak molovou, tak durovou terci, takže vlastně a naopak, takže vlastně v podstatě my hrajeme jakoby molovou pentatoniku, ale dáme tam tu durovou terci a v tom průchodu to tam vůbec nevadí. A to je vlastně všechno, co tam je navíc. Jo, jinak tam je, jinak už jsou tam všechny tóny vlastně jenom z pentatoniky a mol. Co dělá pravá ruka, není až tak důležitý. To si můžete zahrát vlastně jakýmkoliv chcete způsobem, jak vám to vyhovuje, jestli chcete vidět, jak to hraju já, tak snad více zvednout už nemůžu, bych musel zase hýbat s kamerou. Tak uvidíme takhle, jestli to bude vidět. Já teda používám dost často tohle toho prostředníčku, který tady využívám na té tenké struně, takže zahraju úder drsátkem jeden, pak hraju vlastně techniku pull-off, že přiklepávám, nevyhrávám to drsátkem. Jo, tady hraju jeden úder, ostatní přiklepnu. No a přecházím na tenký Ečko, na tón A, který vytrhnu tím ukazováčkem, prostředníčkem. Jestli jste si dobře všimli, jestli to je vidět, tak ta pravá ruka toho moc nedělá. Já používám hodně legátové techniky. A já se to odehrál vlastně už celý potom bez trsátka. Jo. Ten lik je v podstatě taky dobrý k tomu, nejenom k tomu, že ho někde použijeme, ale vlastně je dobrý i na cvičení, protože procvičí všechny čtyři prsty levý ruky docela perfektně. Perfektní na procvičení techniky pull-off. Tak, to by bylo, to jsme si popsali, jak to vypadá. A teď ještě bych vám řekl k tomu, že naučit se tenhle ten lick vlastně není jenom o tomhle tom, aby jsme do něj jakoby pronikli perfektně, pořádně, aby se nám dostal hluboko. Tak, je třeba dobrý zkusit si ho zahrát někde jinde na hmatníku, nebo v jiný oktávě, třeba takhle. Ve desáté poloze. Jo, tam trošku musíme přizpůsobit prstoklad, nemůže to být stejný prstoklad jako tam. Tady se musíme posunout z desáté polohy na devátou. Nebo můžeme zahrát tady dole. Každý to má trošku jiný niance v prstokladu. Poutálu vejš. Ten prstoklad je stejný samozřejmě. No. Tohle to vás naučí vlastně i zpřehledňovat si ten hmatník a vlastně jde o ten hudební materiál, jde o ty noty, nejde o ten jeden jediný prstoklad na té kytaře, jde o to, aby tu samou frázi jste dokázali prostě zahrát, kde se vám zamane, aby vám spíš ta hudba jakoby určovala to, kam máte šahnout, jo? Že nejenom, jo, pozor, tenhle ten lik chci zahrát, takže musíte striktně zahrát tady. Ne, nejdřív prostě jsou ty noty a pak už je někde najdete, že jo? A
čím víc se v tom takhle budete hrabat, tím je potom budete nacházet daleko rychleji a pružněji. No a aby jsme z toho vytěžili jo maximum, tak je určitě dobrý ten lik vlastně prakticky použít někde, že? Takže já jsem tam vybral nějaký základ, nelekejte se toho, je to v nějaký funky. To mi přišlo první pod ruku, samozřejmě jde to do jakýhokoliv základu, který je v Ačku, power chord, úplně v pohodě. Bluesový základ, rockový základ, jde to prostě do Ačka úplně v klidu. Ukážeme si to. Já půjdu trochu dál. A můžeme si volně improvizovat a vždycky musíme být schopný, kdykoliv nás napadne ten lick tam dát, tak ho tam dát. A zkoušet si to i v těch různých polohách, o kterých jsem mluvil předtím. Tak, probudíme počítač a jeden. Jo, jsme v páčku. Novou stupnici ten lick a modifikovat ho rytmicky, používat jenom ten materiál a měnit ho. Je to prostě jakoby naše nová stupnice. Když se vám zamane a kdekoliv na hmatníku musíte být schopný to zahrát. Pak teprve můžete říct, že ten lick máte zmáklej, že ho prostě dokážete používat. Takhle si můžete hrát zase, když vás to chytne, tak u toho strávíte hodinu nebo i víc. Ale pak, už kdykoliv budete někde hrát, tak se vám ten lick vybaví a dáte ho tam. Tak se mějte dobře a za měsíc se ozvu.